Tady vás rozdělou za mrtva. Jo, do mrtvou se neklapá. Nekopáš. Ne, do mrtvou se neklapá. Když chlapáš mrtvou, tak je tak mrtvá než moc. Když mrtvá okolo. Ještě ne. Tak pardon. Ale víš, jak prostá červa. Na něco si zapomněl. Ne, dobrý! Filipe, na něco si zapomněl, když se ptal, tak musíš krákat. Cože? A to bude to počívat. Jak se vám teda pak napít? Zapomněl Jak se vám teda pak napít? Obložka si nebyla, když to Ale do zubáku to napiju. Šlapek. No, Dívej. ale blbo. Ne. Blbo. Co je vole? Ne, tak je jednou. To je to jedno, má kousek, jenom toho znova vypustí. Ale zla. Po jednom pivu. To bude, ha. Ne! Běž si s tím k sobě do postele, kde budeš spát ty. To si klidně polej. Mně se tady líbí víc. Jo. To by měnilo. Nejde ti. Jo, Nejde. To vyplo. Já? Suš, jde třeba. Třeba to slyše. Jo, oni mě tady potřebujou. Oni? Nemáš soba na sebe. Filip a ten pták? Takže to máš kvůli tomu, že nemáš na sobě soba, tak si jdeš na sebe soba. Já se do soba. Nedám se na sebe soba. Dej si na sebe soba. Ne. No tak. Chtěl nasadit na No tak, dej si na sebe. Dej si na sebe soba. Dej si soba. Dej si soba. Jako... Dej si soba. Dej si soba. Na národky si to dá, tak si dej soba. Na nohy možná. Dělej. Ty jsi viděl soba? Ne. Podívej se, i tamhle tvůj brácha má na sobě triko, nový, dostaný. Teď si může do sebe dát dostaný od soba. No. Protože nechci. Co to máš? Dostaný osoba. Jo. A on neumí to dělat, že neumí to dělat. To čas. Je s tím dost? Jo. Jak si to má? No tak. No, Divadýlko tady. tak píček, jo. Piku. Tak. No, tak to někde.